Zlatovláska a 3 medvědi. Byli v jednom domku v lese 3 medvědi. Jmenovali se Maličký medvěd, Prostřední medvědice a Velký medvěd. Dům měli vždycky čistý a uklizený a bylo v něm plno věcí, které si nechali vyrobit na míru. Misky, šálky, lžíce, židle, postele, zkrátka na co si jen vzpomenete. Jednou ráno přišla řada na Velikého medvěda, aby udělal snídani. Naložil kaši do misek, do každé toho dal právě tak akorát, ale když se medvědi posadili k jídlu, byla kaše ještě moc horká a tak se rozhodli, že než kaše vychladne, půjdou na procházku. 2 minuty potom, co odešli, se objevila u jejich domečku holčička, které říkali Zlatovláska. Zlatovláska byla nezbedná, rozmazlená holčička, která si vždycky dělala jen to, co sama chtěla. Dokonce ani neměla být v lese. Maminka ji poslala do obchodu pro mléko, ale byla tam a věděla, že medvědi šli na procházku. Zkusila tedy vzít zakliku. Nebylo zamčeno a tak vešla dovnitř. Zlatovláska si hned všimla, co je na stole. Kaše, olízla se. Tu mám nejradši. Zkusila nejdřív kaši v misce Velikého medvěda. Fuj, ta je moc horká, řekla a vyplivla ji. Pak zkusila misku Prostřední medvědice. Fuj, ta je moc studená. A také ji vyplivla. Nakonec zkusila misku Maličkého medvídka. Páni, ta je dobrá, řekla a zhltala ji celou. No, teda moc jí nebylo. Pak, protože si potom všem pobíhání po lese potřebovala odpočinout, zkusila Zlatovláska židli Velkého medvěda. Tvrdá jako kámen, řekla. To není nic pro mě. Pak si sedla na židli Prostřední medvědice. Hrozně měkká, řekla. A nakonec zkusila židli Maličkého medvěda. Tak ta je přesná, pochvalovala si. Aspoň si to myslela, dokud nepropadla sedadlem a židle se nesesypala na zem i s ní. Ale Zlatovláska byla rozhodnutá, že si za každou cenu odpočine. Šla nahoru a otevřela dveře do ložnice. Nejdřív zkusila postel Velkého medvěda, ale v ní měla hlavu moc vysoko. Pak zkusila postel Prostřední medvědice. Tam zase měla moc vysoko nohy. Nakonec zkusila postel Maličkého medvídka. Ta byla dokonalá. Ani si nezula boty, vlezla do ní a hned usnula. Zdálo se jí přitom o všech těch nezbednostech, které bude vyvádět, až bude velká. Mezitím se medvědi vrátili domů. Pěkně úhledně si pověsili kabáty u dveří a šli si sníst kaši. Jenže... Kdo se mi to rýpal v kaši? Zavrčel Velký medvěd. Dokonce v ní nechal i lžíci. A kdo nechal lžíci v té mojí? Divila se Prostřední medvědice. A kdo mi tu mou všechnu snědl? Zavzlikal Maličký medvěd. 3 medvědi se rozhlédli kolem. Někdo bez dovolení vstoupil do jejich domečku a to se jim vůbec nelíbilo. Někdo mi seděl na židli, zavrčel Velký medvěd a shodil mi polštář na zem. Někdo seděl i na mojí židli, zavrčela Prostřední medvědice. Polštář je celý zmačkaný. A někdo seděl na mojí židličce a rozbil jí, zaúpěl Maličký medvěd a znovu se rozplakal. Pst, sykl Velký medvěd. Slyšíte ty zvuky? Všichni 3 medvědi se zaposlouchali. Někdo tu chrápe, podotkla Prostřední medvědice. 3 medvědi se na sebe podívali. Ještě je tady, dodal Maličký medvěd. Potichu se plížil nahoru. Vešli do ložnice. Někdo ležel v mé posteli, zavrčel Veliký medvěd. Přikrývka je celá zmačkaná. V mé posteli taky někdo ležel, stěžovala si Prostřední medvědice. Polštář je odhozený.
A v mé posteli taky někdo ležel a leží v ní ještě teď, vypískl maličký medvěd. Hlas velkého medvěda Zlatovlásku nevzbudil. Myslela si, že jí to jen ve snu burácí vítr. Hlas prostřední medvědice ji také nevzbudil. Myslela si, že to na ní křičí její učitelka a z té neměla vůbec žádný strach. Ale ostrý hlásek maličkého medvěda ji vzbudil hned. Jen zahlédla 3 medvědy, jak stojí vedle sebe u postele, vylétla druhou stranou a vyskočila oknem ven. Přistála v záhoně květin, který medvědi právě před týdnem vysázeli, srazila krmítko pro ptáky a vyběhla ze zahrady. Nezavřela za sebou ani vrátka, povzdechla si prostřední medvědice. Budeme to muset udělat sami. Co bylo se Zlatovláskou dál, to nikdo neví. Maminka jí možná jenom vyhubovala za to, že nepřinesla mléko, ale možná dopadla ještě hůř, jestli maminka zjistila, co Zlatovláska opravdu prováděla.